odpoledne, vážení přátelé čínského folkloru. Je to skoro neuvěřitelné, ale opravdu již po deváté se scházíme v tomto stánku háčské kultury, abychom si připomněli zvyky našich předků. Náš staříček chytil ještě, jak šel polit za hrádku, schovali ho do muchytky, pod nádherku na lásku. Kovaj, kovaličku, okovaj mi mnu nožičku, okovaj mi obě, zaplačím já tobě. Na svatého Martina, dám ti čas, že vzpomínám.
9. ročník folklorního festivalu lučinských písní, tanců a humorného vyprávění dospěl do svého závěru. Počet účastníků, ale i vás zde přítomných v sále svědčí o tom, že naše kolaja již má svou tradici. A jsem hluboce přesvědčen o tom, že je to skutečně přehlídka těch nejlepších lučinských folklorních souborů, samozřejmě s nejlepším folklorním souborem zpoza vody Pjátek ze Štětiny. Dovolte mi tedy, abych poděkoval všem účinkujícím za jejich překrásné vystoupení. Jak už vedl magister Řimňa, mezi námi je i dlouholetý starosta gminy Křižanovice, vůj gminy Křižanovice, pan Volný. Osoba, která stála u zrodu družby o partnerství mezi naší obcí a gminou Křižanovice. A protože před 2 dny se dožíval 71 let, dovolte mi, abych mu jménem svým, a já věřím, že jménem vaším, popřál do dalších let všechno dobré, především pevné zdraví, ať je ještě dlouho mezi námi a samozřejmě ho rádi vždycky vítáme u nás v Hadí. Ale chcę powiedzieć, za 2 lata będziemy mieli jeszcze większy jubileusz, bo będzie 10 lat od podpisania umowy partnerskiej między 3 gminami czeskimi, w tym gmina Hać, gmina Radka i gmina Zejsał. My się bardzo cieszymy. Kiedy mówiono o Europie, to myśmy już dawno w Europie byli. Za tą pamięć, za te życzenia, za to wszystko jeszcze wam, wszystkim mieszkańcom Hać i wszystkim obecnym. Cieszę się również, że są przedstawiciele gminy Radka z nami tu. I wszyscy inni serdecznie dziękuję, życzę wam wiele powodzenia. A to, żeby jak najdłużej żył, to ja dopiero chcę żyć teraz.